dnešním videu uzavřeme rok 2021 s mým nejoblíbenějším brawlerem a v mém nejoblíbenějším 3v3 módu. Poté se přesuneme o několik dní dopředu do nového roku 2022 a ruleta mi vytočí brawlera i mod. Jak uzavřu rok 2021 a jak otevřu ten nový, to se dnes dozvíte. OK guys, stejně tak jako loni, tak i letos tady máme video. Moje poslední hře tohoto roku a první hře příštího roku. Já tohle video točím, dámy a pánové, 26.12. Cože? My jsme druzí v Klablík? Ty vole. Každopádně dneska si dáme jednu hru, a teda abych vysvětlil, proč to točím teď. Jak asi víte, tak po Vánocích jsem jel na týden pryč. Je to takové divné to říkat, protože já jsem ještě nikde nebyl, jo, ale pro vás ano. Jedu teďka na týden pryč a nebude tam Wi-Fi. To znamená, že kdybych tohle video chtěl natočit a já už nestihl odehrát žádnou hru, tak moje poslední hra bude nějaká tady Power Match v Club League, jo. Proto to točím teďka o půlnoci skoro. Doufám, že nikoho nevzbudím. Nicméně, vím, že loni jsem šel obě ty hry s Mortem. Dneska uděláme změnu, dneska půjdeme s Nickem, protože v momentální chvíli je to asi můj nejoblíbenější brawler, takže s kým jiným bych měl jakoby jít. Já to fakt nechci točit moc dlouho, takže zkusím co nejrychleji to udělat. Fakt doufám, že se to nebude lagovat. Dáme Brawl, to jsme dávali i tehdy. A mám pocit, že tehdy jsme obě ty hry vyhráli. A nebo možná tu poslední toho roku jsme prohráli. A pak jsme dávali ještě jednu na. Ne. Nebo neprohráli jsme tu první. O, to je jedno. To video jste měl v kartě, takže určitě se na ní, když tak můžete podívat. Hodím tam nějaké miny, aby jim to dalo co nejvíc damage. A třeba proto nemohli dojít. Přesně takhle jsem je teďka skvěle zdržel. Hodím jim tam ulty a pokusím se je zabít. No tak tohle bylo špatný. Teďka nám moje ulty zničila zeď. Oni taky přitom nemají žádného brawlera, který jim může zničit tu zeď, ne. Jo, to znamená, že já jsem to vlastně celý posral. No výborné. Počkej. Gol. Yes. Pokud to bude prohra, aspoň jsem si dal gol v mé poslední hře tohoto roku. Ale já i tak pevně věřím, že tohle bude výhra. Teda tohle když tak můžu nafejkovat, ale fakt se mi nechce, protože momentálně edituju video, které už vám vyšlo o Free Megabox, kde mi padla legenda, takže jasný, že se těším už až tohle dohraju, jenom zítra už asi nebude čas, protože se budeme balit. By the way, dobrý save. Takže jsem to musel natočit teďka, protože jsem se na to vzpomněl. Takže fejkovat to nebudu, ale hlavně ať začnu dobře tím rokem 2022. Zkusím zabít tu netu. Ok, je mrtvá. Velkou zasluhu na to měli ten sur. Yes, bije taky mrtvá. Hodím ulty. Dám tu nějaké ulty. No ale běž tam jako kamo. Tohle jsem byl ve špatné pozici. Ono to stačí udržet, ale mnohem radši bych dal ještě druhý gól. Jakoby hra, která skončí 1-0 a jediný gól utkání dám já, tak to by taky nebylo špatné, ale tady půjde ten mor, takže... Oh shit. To prte... Ok, tohle jsem asi posral, já jsem to měl asi nahrát jinam. Lituju toho. Je strašně divný to, že takhle pozdě. Počkej, tohle bude win. Sice to bylo trošku... What? Jo, to asi tečil ten Mortis. Sice to bylo trochu drama, ale je to výhra. Tento rok zakončujeme úspěšně. Tak aspoň někde, když ne na YouTube. Ok, takže teďka tady budete mít střih a já už se s vámi loučím v novém roce. Ok guys, zaprvé jsme v novém roce, takže jo, happy new year. Každopádně jsem se nakonec rozhodl trošku jinak. Z názvu miniatury nebo něčeho se to určitě už asi pochopili. Nakonec si nezahrajeme s Tickem Brawl, první hru v roce 2022, ale jelikož ze Spin the Wheel mám v plánu hodně contentu v novém roce, tak jsem se rozhodl, že právě podle Spin the Wheel se odehraje moje první hra. Vytočíme si game mod, vytočíme si brawlera, když tak Star Power Gadget, případně i skin, ok. Každopádně vyznáte tutorialetu a já jsem vám říkal, jak když tady přidám nějakého nového brawlera, já právě ani nevím, jak se jmenuje, takže tady dáme třeba tohle, ok. A já to nemůžu nikam prostě přeřadit a kdybych to udělal takhle náhodně, tak to vypadá tak jako trošku divně, ok. Takže jsem se rozhodl, že si tady vytočíme první raritu a pak až v té raritě brawlera, ok. Že tak to bude asi nejlepší. Takže začneme brawlerem. Jaké rarity bude brawler, s kterým si poprvé zahrám Chromatic, tak to je asi v háji. Já to mám každopádně strašně na hlas. Vy víte, Chromatic je asi moje nejméně oblíbená rarita, takže to bude velmi zajímavé. Který Chromatic to bude?
Bell, Colonel Ruffs, Bell, ok. Teď si ještě vytočíme mod, což je tam samozřejmě pár modů, které nejdou, takže když tak to roztočíme znova, ale nechtěl jsem je odstraňovat jenom kvůli toho. Pokud se nám totiž vytočí třeba solo, takže o tom nemusíme nic dělat, protože to tam je určitě. Jdeme na to, co pak si zahrajeme dneska za mod a mám pocit, že Hot Zone nejde. Ano, Hot Zone opravdu nejde, takže točíme znova, co pak tam bude na druhý pokus a jestli to bude zase Hot Zone, tak nevím, mám pocit, že Siege jde. Ano, Siege jde, takže si ho selectnem a z Bell v Siege na této mapě odehráme první mapu v tomto roce. Skin na Bell mám jenom jeden, takže to odehráme s tímto. Star Power mám jednu, Gadget mám jeden, takže to taky nějak nebudeme točit. A jinak, já jsem slyšel, já jsem byl teďka týden pryč, to asi víte. My jsme teďka jako šestí, jo. My jsme celkově šestí. Tak to je průser, kámo. To je průser. Už to začíná být těžký, jakoby. To teďka jsme ani jednou neskončili druzí, jenom první a teďka šestý místo. To už je takový, jakože, nevím, no. Každopádně, co máme v shopu? Je helepin? Ustý. Když za týden končíte skiny. A já popravdě nevím, jestli budu kupovat toho Logme Spike, jestli nekoupím radši Ho-Ho-Ho-Ho-a. Vidíte, tak to taky, nebo se mi jenom trochu seká Brawl. Snad ne. Vezmeme Free Powery na B, akorát 6 mi je asi k ničemu. Tak jo, tak jdeme na první hru v roce 2022. Doufám, že aspoň bude úspěšná. Že rozhodně není podle mých představ, jako moc rád bych jí šel v jiném módu a s jiným Brawlerem. Ale co se dá dělat? Pokud máte nějaké další nápady na videa s Spin the Wheel, tak mi můžete napsat do komentářů, protože já už toho mám hodně promyšleného, mám třeba připraveno, že v každém videu zahráme nebo v každém, protože nějaká série, že ve videu zahráme challenge, kterou mi vytočí ruleta, mám jich tam celkem dost a pokud budete mít další nápady. Já mám v plánu brzo udělat video z Neverlose účtu, kdy to dáme poprvé, tak mi tam můžete napsat nějaké další challenge, když tak, protože vám to tam určitě ukážu. A všeobecně i jiné videa s ruletou, pokud vás napadnou, tak budu moc rád. Já jako jedno z příštích videí mám v plánu video o uvítací mapu roku 2022, protože loni jsem dělal něco podobné. Ale vytočíme to environment, jestli to bude třeba pro throwery nejlepší a tak. A podle toho tu mapu udělám, jenom nevím, jestli chci měnit mod, já bych to asi rád udělal na showdown, takže to asi nechám, ok? Protože dělat uvítací mapu roku 2022 na nějakém modu, jako je třeba Haste, to by se mi asi nechtělo, popravdě. Každopádně první hra tohoto roku končí vítězně, takže jsme tento rok zakončili i otevřeli úspěšně. Ne, zakončili jsme ten předchozí, otevřeli ten minulý, co? Otevřeli ten nový. Doufám, že se vám tohle video líbilo, pokud jo, tak určitě dejte like, pokud jste tady nový, dejte odběr, sdílejte, já se loučím a u dalšího videa čus.